Tak Tomáš Braverman řekl čísla, některá z nich byla velmi sympatická a občas je k ním potřeba rozhodně reklama. Ale představte si, že nastane situace, kdy prostě reklama není. Co dělat v této situaci? Tak to nám zase odpoví Marek Prokop, který je mediálním guru v oblasti SEO. Dobrý den. Po kondomech teda jsem asi ještě nepřednášel. No, já jsem moc rád nicméně, že přede mnou Tomáš takhle byl a vlastně vám řekl, co prodávat. Jo, to byl krásný průřez s těmi kategoriemi. Popravdě řečeno, on teda častěji říkal, co neprodávat. Jo, vždycky já jsem na to tak koukal a on říkal, tohle se vůbec nehodí jako pro vstup do toho oboru, tohle je těžký obor, do toho s tím nezačínejte. No ale pak nakonec nějaké obory, co prodávat, zazněly. A já na to se pokusím navázat tím, jak to prodávat. Ne nějakým tedy podrobným návodem, mám na to pár desítek minut, ale spíš nějakou inspirací. Jak to prodávat tak, aby to bylo zajímavější, než jak to prodávají ostatní. Já tím, že je dobře asi, že jsem byl uveden, jako že se zabývám SEO, byť to je částečně samozřejmě pravda, ale není to zdaleka všechno, čím se zabývám, ale asi právě tím, že se zabývám SEO, tak velmi často se setkávám s obchody, které opravdu řečeno trošku mě frustrují už po těch letech, protože to schéma vypadá zhruba tak, že tam tedy narvou co nejvíc zboží, pak zapnou to SEO a pak očekávají nějaký profit. No, může to schéma samozřejmě vypadat jinak. Můžou tam narvat co nejvíc zboží, můžou zapnout PPC a pak tedy se dostaví ten profit, případně tam můžou narvat co nejvíc zboží, zapnout heuréku a pak se dostaví profit. Ve všech těchto z těch případech vlastně ten obchodník nějak tak spoléhá, no víceméně na náhodu. Jo. On sice ano, může dělat SEO lépe než někdo jiný, může dělat PPC lépe než někdo jiný, nebo do něj dát víc peněz, v tom okamžiku samozřejmě ho najde víc zákazníků. No ale stále ti zákazníci musí to něco konkrétního chtít, musí mít nějakou potřebu, nějaký problém, který si velmi dobře uvědomují, který dokážou pojmenovat tak, aby ho mohli hledat. No a musí nejenom najít ten příslušný obchod, ale musí si ho tedy i vybrat. A co se asi stane, když ten zákazník bude chtít nakupovat potom znova? Asi zase půjde hledat a zase něco najde a bude to ten samý obchodník? No možná jo, ale možná taky ne. Ono, já se teď mimo jiné teda zabývám poslední dobou docela do zákaznickou analytikou a tam je taková základní úloha, kterou, prosím, Dany? No, on se ještě změní trošku. Tam taková základní úloha, kterou děláme, je nějaký podíl jednorázových a vracejících se zákazníků. To, co Dan tady říkal, že je Pac-Man, tak to ne, to je koláčový graf jednorázových zákazníků, kterému tam ještě takhle doplníme ty vracející se zákazníky. Není jich moc, že jo? To je logický důsledek toho, těch schémat, co jsem tu ukazoval předtím. Ono, na druhou stranu, ale i e-shopy, které za mnou chodí s těmito daty, tak jsou pak docela překvapení, jak to vypadá obratově. Ono najednou se ten graf změní. Už samozřejmě na základě toho, že ti vracející se tím, že se vrací, mají víc objednávek, tak víc utratí, ale možná je to i něčím dalším. Někdy nakupují jaksi za víc a hlavně se vrací často jiným způsobem, nejenom tím vyhledáváním. Už najednou ta náhoda z toho trošku zmizí. No, pojďme si zkusit tento schéma ještě malinko upravit. Jo? Ono teďko tak nějak moderně, po tom, co všichni už se ho mají zapnuté a PPCčka už jsou taky normální, tak v tom druhém kroku zapínají UX. Jo? Proč UX? No to už nám řekl David Grudl, že jo, kdysi, protože obsahuje X a X je sexy, že jo, je i ve slově sex, kdyby tam to X nebylo, nebylo by to zdaleko tolik zábavné. No, ale dostaví se pak ten profit
Ale jo, jako je to lepší, jo, když opravdu ten web nabízí nějakou dobrou uživatelskou zkušenost, dobrý zážitek, používá se příjemně, pravděpodobnost, že se budou vracet ti zákazníci i bez nějakého hledání už náhodného, je tam o něco vyšší, jak na počtu zákazníků, tak na obratu se to projeví víc. Ale myslím si, že to stále ještě není úplně ono. Na těch seminářích té zákaznické analytiky, co dělám, tak nacházím i takovéhle e-shopy. Ty data vypadají pak třeba takhle. Teď si představte, že tam v tom pravém grafu, že v tom obratovém, jako úplně vymažete to šedivé, čili obrat pocházející od nových jednorázových zákazníků. Furt ještě žije ten obchod, že jo, najednou má stále ještě toho obratu docela dost. Takže není spíš tohleto ten cíl, aby tedy tu náhodu toho nalezení jsme nahradili jako nějakým modelem, kdy ti zákazníci opravdu se co nejvíc vrací sami, nevybírají si už mezi vámi a konkurenty, ale opravdu se spontánně vrací do toho samého obchodu. No asi jo, asi by to bylo fajn, ale teďko jak to udělat, jak to zařídit? Pojďme se podívat na jeden takový příklad, který všichni velmi dobře znáte. Obchod, který vznikl už v roce 2000 jako e-shop. A když jste se na něj podívali někdy tak jako v roce 2005, možná ještě začátkem roku 2006, tak jak na tom byl ze SEO? SEO nula, nenalezitelný. Jak na tom byl z PPC? Nic, nula. Prostě nebyl, nepoužíval PPC. Jak na tom byl s nějakou jinou reklamou, jsem to přeskočil moc, tak jsem vám zkazil pointu, zase nic, nula. Přesto se tedy jaksi profitem stal už té době největším českým e-shopem, do dneška je obratově největší, ziskově největší Alza. Mě tenhle ten příklad strašně zajímal hrozně dlouho, protože jsem i opravdu kolem toho roku 2005 a 2006 to sledoval. Viděl jsem prostě obchod, který skutečně nejde nalézt, obchod, který z hlediska UX je totálně nepoužitelný. Já jsem tam v té době jako nakupoval relativně málo, vždycky jsem z toho byl úplně zoufalý. Vůbec jsem nechápal, jak tam ty menu a tohleto. A přesto byl takhle veliký. No, pojďme zkusit v tomhle případě najít tu odpověď a pak třeba ji rozšířit ještě dál, čím to bylo. Tak samozřejmě bylo to nepochybně tím, že přišel velmi brzo, že jo, byl na správném místě ve správnou dobu, tak to tak nějak bývá, ale možná tu odpověď máme v tomhletom citátu, to je pro změnu od Radka Ondráška z jiného obchodu, z obchodu Parfums.cz, který je ziskově pravděpodobně hned za Alzou dvojka, obratově asi trojka česká. A tohle to řekl na našem letním semináři letos srpnu, že vlastně e-shop je logistika plus IT a na tom ostatním už nějak tak moc nezáleží. Ten výrok jaksi sklidil velmi kontroverzní reakce, někomu se strašně líbil, někomu se strašně nelíbil. On opravdu vypadá tak studeně, že jo, jako logistika, IT, no, to přece nikoho nebaví, že jo, to nedělá jako to zajímavý na tom e-shopu, no ale nicméně to dělá ten e-shop jako velmi, velmi, velmi funkční a opravdu potom dobře funguje, zákazníci asi budou spokojeni, co to znamená, že funguje logistika, IT, no asi se tam nic nerozbije, to, co si objednáte, tak opravdu dostanete, nejenom, že to dostanete, dostanete to i za tu cenu, co jste si objednali, nejenom za tu cenu, ale i to dostanete včas. To asi se skrývá zatím logistika a IT. Takže dalo by se říct, že ta zákaznická zkušenost potom nejenom z toho nakupování, ale z toho nákupu, i z toho, jak dopadne, že jo, tak je prostě dobrá. A určitě, ano, zákaznická zkušenost neboli customer experience je, když jsme u e-commerce, asi ještě důležitější, nebo je to nějaká nadkategorie toho UX, že, jako user experience. Popravdě řečeno, uživatelé nás ve shopech zase tak moc nezajímají, zajímají nás tam ty zákazníci, že, tak proto raději customer experience, do té rozhodně patří mnoho jiných věcí než samotný web. Mimochodem koukal jsem, že Honza Tichý tady bude mít přednášku
odpoledne, která je nazvaná, že e-shop není jenom web, tak třeba vám k tomu řekne ještě něco víc. Tak, pojďme se posunout ještě trošičku dál. Takový můstek nám udělá tady citát Jeffa Bezose z Amazonu, který vlastně říká, že neprodávají zboží, neživí je prodej zboží, živí je to, že dokáží těm lidem pomoci si v tom zboží vybrat, vybrat si, co si koupit. To ještě zatím stále vypadá jenom jako to UX, že jo, nějaký dobře použitelný e-shop. Můžeme tam narvat hodně zboží, zapneme to UX, tím pádem si lidé budou schopni dobře vybrat a dopadne to podle Jeffa Bezose dobře. A tímhle tím ústkem já skočím k poslednímu citátu, nebojte se, oni se do prezentace se nemají dávat citáty, prý, ale tady se mi prostě hodili. Americký psycholog Barry Schwartz, který říká hrozně zajímavou věc, že lidé si nevybírají podle toho, co je nejdůležitější, ale podle toho, co je nejsnažší. Pomeňme teď, jestli je to pravda, jestli je to celá pravda o tom, jak si lidé vybírají zboží, jak se rozhodují o nakupování. Podstatnější je, že se nerozhodují tedy asi úplně racionálně. Najednou je tam nějaký prostor nejenom pro to chladné IT, pro to UX ve smyslu čisté nějaké použitelnosti, snadnosti toho výběru, ale pro něco, co by šlo nazvat prodejní dovednosti. Zkusme to tak nazvat. Já už další citát tady teda jsem říkal, že mít nebudu v prezentaci, ale přece jenom aspoň volnou parafrázi na té samé akci, kde Radek Ondrášik pronesl to, že e-shop je IT a logistika. Tak byl i Willem Rubeš, známý branding guru reklamní, a on nás tam sledoval 4 dny na tom semináři, jak tam řešíme ty e-commerce věci, a furt tak pokyvoval hlavou a říkal, já si myslím, že většině těch e-shopů právě chybí nějaké prodejní dovednosti, schopnost prostě prodat něco, co člověk třeba i nezbytně nepotřebuje, co nehledá, co možná potřebuje, ale neuvědomuje si to ještě, že to potřebuje. To si myslím, že odlišuje ty nejlepší e-shopy od těch všech ostatních, které jsou nudné, které spolehají jenom na tu náhodu, které tam narvou jenom co nejvíc zboží a čekají, až si ho někdo najde a koupí. Pojďme to moje vystoupení ukončit nějakými příklady, abyste nezůstali jenom takhle nějakých abstraktních myšlenek. Těch příkladů by se dalo najít hrozně moc. Já jsem, když jsem si dělal poznámky k té přednášce po dobu asi 2 měsíců, tak jsem si jich sepsal asi 20, ale pak jsem vám jich vybral jenom pár, které asi budete znát, nejsnáze se tam nějak naladíte na nějakou podobnou vlnu v tom. Mixit jsem si vybral jako jeden z nich. Kdo z vás nakupuje na Mixitu? Ale znáte ho. Já teda tam popravdě řečeno taky nekupuju, ale protože to nejím, to, co prodávají. Tak, jak ho můžu pozorovat, tak je to vlastně obchod, který má krásně promyšlený celý ten řetězec, celé té zákaznické zkušenosti. Už tím, jak začnete nakupovat, přestože to nejím, tak jsem si tam asi 10krát už vyplnil tady tu tubu, že jo, těma věcma, protože to je prostě hrozně hezký, jak to do toho skáče, jo, různý ty oříšky a tohleto. A když to spustili, tak jsem si s tím hrál, že jo, pak mezi tím několikrát taky. A teď samozřejmě, jak jsem si připravoval tu prezentaci, jak jsem to málem nestihl, protože zase jsem se na tom zasek a zase jsem si tam házel oříšky do tuby. Takže tady to začíná, ale tím to nekončí, že jo? Pokračuje to tím, že vlastně to je, já si myslím, jeden z velmi mála českých e-shopů, který si vybudoval vlastně vlastní síť výdejních míst, že jo? Které přitom nejsou jeho, jsou to prostě partnerské obchody, které si vybírá velmi chytře, takže nějakým způsobem doplňují ten jeho sortiment, ale zároveň mu nekonkurují. Který si vymyslel na ty svoje produkty vlastní balení, že jo, ta tuba je velmi jako elegantní a zajímavá. Dneska, jak jsem koukal, už si můžete vybírat teda i do jaké tuby si to jako naskládáte, ty mysli a oříšky a tak.
Takže všechno má jako dokonale promyšlené, takže pravděpodobně, jak říkám, já jsem tam nikdy nenakoupil, ale pravděpodobně poté, co tam nakoupíte, tak ve vás bude velmi jaksi nesmazatelný, řekněme, radši se lépe vyslovuje, zážitek z toho, jak vlastně ta zkušenost toho zákazníka z toho nákupu byla dobrá. A určitě se tam bude dál rád vracet. Co tady mám za další příklad? Bonami. Bonami asi budete znát také. Přesně řečeno, Vašek Štrupol něm vždycky říká, že pokud ho neznáte vy, tak ho zná vaše žena. A opět obchod, který najdete ho ve vyhledávačích, no nenajdete, to vůbec nedává smysl. Že jo? Najdete ho možná na Facebooku, někde na něj narazíte, ale v podstatě drtivá většina prodeje tohoto obchodu pochází kromě toho Facebooku, tak z e-mailingu na registrované uživatele. A tady záměrně říkám uživatele, protože pokud se nepletu, tak ona mi do dneška má několikanásobně víc registrovaných odběratelů toho mailu než zákazníků, kteří tam opravdu někdy nakoupili. Takže na tom je úžasně vidět, jak to cílovou skupinu tohle z toho obchodu baví. Ono je baví dostávat, prosím, denně, to nejsou nějaké týdenní mailingy nebo tak, to jsou denní 7 dní v týdnu od pondělí do neděle mail, který prostě prezentuje něco, co je vizuálně hezké, co vás může inspirovat, jak si vybavit domácnost. No a občas z toho něco nakoupíte. Ono, já jsem byl vždycky přesvědčen, že to je nákupní klub, a jak mě Vašek nedávno poučil, tak je to Shoppable Magazine. Asi to dává nějakou logiku, protože opravdu lidé tam víc jakoby čtou, prohlížejí si magazín mailový, než aby nakupovali, ale nakupují také dost. No a poslední příklad, předposlední, který tu mám, který se mi strašně líbí, který je obchodně naprosto nezajímavý, protože všechny ty obraty, kdyby tady Tomáš Braverman ho zařadil do těch svých procent, tak by mu nestačily desetina místa za desetinou čárkou v těch procentech, ale je strašně hezký. Kdo z vás zná tyhle ty motýlky Jirky Chomáta, Honzy Bína? Pár vás je, ti ostatní, co neznají, určitě doporučuji, podívejte se na ten obchod. Já si myslím, že to je, kdyby se dělala nějaká opravdu soutěž krásy českých e-shopů, tak ten to musí vyhrát, prostě nejkrásnější. Jak tím provedením, jak tím designem toho obchodu, tak těmi produkty, tak jejich prezentací, copywritingem, prodává motýlky, tedy jak jste pochopili, převážně pánské, ale oni jdou jako dámské používat, jsou pojmenovány opravdu jako motýly, krásné názvy jim volí, jsou úžasným způsobem prezentovaný na živých lidech, v různých situacích, v různých detailech a náhledech. A myslím si, že opravdu tohle je obchod, který je úžasně, úžasně sexy právě tou prodejní dovedností. I kdybyste nikdy nenosili motýlek a nikdy o tom neuvažovali, tak opatrně procházet ten web, protože by vás mohl nalomit a nějaký byste si mohli i třeba úplně nedopatřením koupit. A ještě nakonec dva příklady tady mám, jeden teďko odbočím od té vizuální krásy k nějaké zase na druhou stranu užitečnosti a i nějaké té logistické dovednosti. Tisknu levně, asi budete zase někteří znát. Já jsem dělal i kdysi takovou srovnávací analýzu těchto e-shopů, které nabízejí vlastně spotřební materiál do tiskáren. A všechny vypadají od homepage až po poslední stránku jako úplně normální e-shopy. Probíráte si tam nějakými menu a tak, vybíráte si, co chcete. Ale to přece, když vám dojde toner v tiskárně nebo něco takového, tak nechcete. Vy chcete ten jeden, chcete ho najít co nejrychleji. Tisknu levně je jeden z mála, nebo možná úplně jediný, který to pochopil a má strašně jednoduchou, hezkou tu úvodní stránku, kterou skutečně i úplný blbec jako já se dokliká k tomu přesně správnému toneru nebo ingoustu. Takže opět nějaká víceméně prodejní dovednost, jakýsi prodavač za pultem, kterému zmateně blekotáte, já mám tiskárnu takovou, tady to má tenhle čudlík a on z toho pozná, jaký mě má dát toner, že? Tak tohle je taková obdoba. A úplně poslední příklad,
taková moje trošku srdcová záležitost, protože to je e-shop, který jsem navrhoval už před nějakými 15 lety nebo 14. To ale není ta podoba z té doby, kdy vypadal jinak. Tohle už je novější verze, na které ještě jsem se taky nějak podílel. E-shop, který prodává lustry, to přímo výrobce těch lustrů, prodává je do celého světa, na mapě světa už mají zapíchaných, já nevím, asi 200 vlaječek, do kolika zemí to prodali. A zase se mi strašně líbí ta dovednost v prezentaci těch produktů, v tom, jak je ukazují, v tom, jak je umí prodat. Ukazují je samozřejmě nafocené krásně, takhle samostatné, ale ukazují je i ve všech možných použitích, instalacích, co po celém tom světě mají, takže v okamžiku, kdy si nějak spojíte nějaký ten interiér na mnoha, mnoha fotkách tam s tím svým, tak najednou vám přesně do toho zapadne ten lustr a láká vás to si něco takového také pořídit. A poslední slide, už na mě mávají tady. Zároveň na tomhle tom e-shopu je hezky vidět, jak se to skutečně promítá do té celkové customer experience, protože oni celých těch 14-15 let sbírají děkovné dopisy od všech těch zákazníků, mají je tam vyvěšené a ti zákazníci opravdu jsou jak z těch jejich produktů, tak z té služby nadšení, takže sami spontánně o tom té firmě píší. Tak, takže tím jsem se dostal úplně na konec. Děkuju, že jste mě vydrželi poslouchat. Když vám z toho řeknu nějaké poselství, snažte se nejít tou cestou těch slajdů úplně na začátku. Snažte se nespoléhat na tu náhodu, že vás někdo najde a pak vás zase třeba někdo najde a pak už třeba nikdo. Snažte se budovat nějaký vztah s tím zákazníkem dlouhodobým tím, že mu nabídnete něco, co je sexy, co je zajímavé, co ho bude bavit a z čeho bude mít jako úžasný zážitek jako zákazník. Děkuju moc. My taky moc děkujeme minimálně za tu skvělou časovou kázeň. Máme proto ještě čas na jeden dotaz. Z hlediska SEO byste doporučil spíše open source systémy nebo pronájmy od ShopTet či ShopSys? Já si myslím, že z hlediska SEO je to na určité úrovni jedno, protože nakonec stejně rozhoduje, jako co tam napíšete za ty písmenka, slova a tyhle ty věci. Jo. Ale fakt je ten, že mám teda vážit slova, no, ale fakt je ten, že jakoby ShopTet určitě bude výborný e-shop na nějaký start, rozjezd a tak, v tom nepochybně jako tou rychlostí, tím, jak levný, bude bezvadný. Na druhou stranu, pokud se budete chtít dostat do těch e-shopů, co tady se ukazovaly v těch grafech, vždycky jako ta top 5, 6, tak na to vám asi už stačit nebude ani z pohledu SEO, tam už je potřeba většinou dělat tak sofistikované věci, že prostě ten hotový nějaký, jakýkoliv hotový systém na to nestačí. Moc díky.